lidi, jsem tu já a Tomáš. Ale lidi. A jdem hrát právě, nevím jak se to jmenuje, nějaký Wars. Je to nový, no počkej, Warframe. Viděla jsem to na videu, že to je strašně jako že to je levný a strašně dobrý, tak to jdem zkusit. Co? No nic, hele, já už jsem to kousek hrál, takže jsme někde skončili a tom vám jakoby bude moct jako někdy říct Tomáš, tam někdy řekne třeba, že a vy kdybyste to nechápali, což třeba bude těžký pochopit, tak Tom vám řekne, o čem se jako stalo. Tak, tak jsme tam dali nějakou bombu, to ani já sám nevím, co jsme tam dal. Jo, Avaň. To je můj hlavní padouk, tenhle ten týpek. A furt tady někdo mluví. A kde je tohleto? Jo, a to je jakoby, tohle jsem já, asi. Jsme to my, ale to se asi stane, když, no to mě nezajímá. Hele, tak já jdu na mise. Hele, tohle tady máme mise. Tady máte, vlevo nahoře máte odpočet, tam kam se kouká ta hlava. Točí? Jo, točí. Kamo, ono to jde těžko zmáčknout. No to je tím, že na tom víte, co je nejlepší na tomhle na PlayStation 5, že když třeba v nějaký hře sekáte dřevo, tak to prostě nejde tak lehce zmáčknout. Takže, jestli mám katanu, můžeš. Jo, aha, jo. Pak si to počujeme. Jak se to ovládalo? Jak se to dělalo? Ne. Jo, už vím. Wow. Pojďte se. Aha, kam mám? Je tam. Můžete dát like a odběr. Když dáte like, tak bude další díl. A když dáte 10 000 lajků, tak bude pokračování. No, to jsem řekl. Ale tak za 10 000 lajků. Hele, není to přepal lidi? Já si myslím, že jo, ale vy to dáte, vy jste super. Prostě jen kliknete, ale když tam budete, tak můžete hned dát odběr a zvoneček. A můžete napsat i komentář. No jestli to teda půjde, protože mně se někdy stává, že to prostě nejde udělat komentář. Hele, já z tohohle, když tady bude 10 000 lajků, tak z tohohle udělám stream. Jako živej přenos. Haha, pojďte. Chceš ránu? No tak chytej. Mami! Chceš to zkusit? Kolečkem sekáš, oheň těch kom. Hele, tak teďka hraje Tom. Kolečko, no, dobře. Tím, jak míříš v GTAčku a střílíš, tak to je podobný. A to uhankem si nemůžeš zbraně. Dneska máš jedno okýnko spadá. A kde je tady? Posíš to. Tady ho máš. Na. No, schválně to tam bude. Čokoláda. Jedna, to by tam bylo. Ale to nic nebude. Tome! No, máš kalendář. Teďka umůžu vás. Hele lidi, napište, jestli to teda půjde, ten komentář, já to zkusím nějak opravit, aby to šlo furt. Mohli byste dát komentář, že jestli mám udělat ještě nějaké video z nějaký jiný hry na PlayStationu, nebo ještě třeba Roblox na PlayStationu. Je toho hodně. A můžete mi i napsat, jakou hru si mám stáhnout. Jako i na telefon, i na PlayStation, jako je to na vás. A ještě můžeme hrát Security Breach. To je jakoby Five Nights at Freddy's takový. To možná budeme hrát, až tohle dohrajeme. No, takže jako to bude jakoby další video. A nebo to, hele lidi, chcete aby, no skvělý. Chcete, aby to bylo jako, skvělý. Chcete, aby to bylo jako ten Five Nights at Freddy's a tuhle ta hra jako dohromady? Nebo chcete
natočíte jako každý jako jedno video. Co myslíš, Tomáš? Nevím, já bych to dal dohromady. Já bych to asi dal na 2 videa, protože pak jako nebudu, třeba když omylem řeknu i v té druhé hře, ať napíšou něco do komentářů, tak to bude blbý, takže bych to udělal na 2 části. Okay. Ale nebojte se, dneska myslím, že tak ve 13:00 vyjde další jako ta Security Break. Tak. Nikdo tady není, takže... Ale musíš jít za tím žlutým. Jo. Lidi tuhle hru hrajou poprvé, takže v tom nejsem moc. No. Kam jdeš? Nevím. Gáčo, oni tě úplně vysole. Lidi, dejte like a odběr, aby se to trošku vylepšilo. No, ukáž. Tak co to má, jak ti to jde teďka? Dobře mi to dá. Teď nevím sice, kde jsem, ale nějak to zvládnu. Jaký jsem udělal saltíčko. Skáču, sakra. Počkej, dáme jen to na kolečko. Když dáš L1, tak ti to dá extrémní jump boost, ale ne, teďka to nedá, vidět, to nepůjde. Tam musíš jít. Ukáž, tohle je těžký. Počkej. Co? OK, tak to bylo lehčí, než jsem myslel. Jo, ty můžeš takhle lázt. To jsem nevěděl. Ne, lidi, tak teďka jsem zjistil úplně novou hru. Teda jako věc, kterou můžete dělat v této hře, a to je, že můžete... Jak dělat ty salta? Vyskoč. Aha. Bacha, lidi. To je. Ne. Jsou hodný? Jsou s tebou? Ne, nejsou. Ty jsi je mohl zabít potichu. Ale nechtěl jsi. Můžu si dát čtvereček. Ne, tam u ty věci. U ty žlutý věci. Tady. Jo. Tady jo? Ne, za tu. No, Tady. Jo. A tohle je těžký. Musíš máčknout křížek, až to tam bude. Ještě to poslední je. Yes. A tady vidím bitky. Vlečky? Ty jsi ho mohl zabít potichu, ale ty jsi mu Já nevím, jak se to dělá potichu, takže... To ti to tam ukážeš, čtvereček myslím. Ne, musíš jít za těma žlutým, nesekej to. Pane bože. Když už to dej pryč. To tady. Ne, tam nemáš nic. Kam jdeš? Otevři se! Takže tudy. Tam jdeš. Pane bože. Tam máš típka. Do. Doprava. To je levá. Pane bože, Ale jak se nahoru. Ale tam nemáš jít. Ty káčo, no tak to bude perfektní. Jo. Kam jdeš? Tam kam mám jít. Ne, tam nemáš jít. Tam nemáš jít. Tomáši, musíš jít za tím žlutým. Kde to seš? Ty jsi nějaký křeček? Jo to. Aha, tady jsi byl. Musíš jít chodit za tím žlutým. Tady. Mamuka, proč běžíš na to druhý, když to měl kilometr? Tomáši, kam běžíš? Já nevím. Kam mám jít? Sem! Jít k tomu. No, tam čtvereček. A zase tohle. Ještě jeden druh. Otvor se, otvora. Tam jdeš. Nevím. To je nějaká Ještě věžnice. tam je jedna. Kuba. Jsem si židla. Dobrý libový masičko. OK. Děkuju. Cože? Já jsem se o tohle napíkla. Dávat.
hlad. vepřovina. No, výborný vepřový. A ty brambory jsou horký. OK, ano, teď jsem to vyndala z toho. Trouby. Mamce. Nebo napsal si mamce Tomášku? Ne. Tak já ji napíšu, jo? Všechno OK. A máš telefon? Takže kudy bych... Ježiši. Kde jsem, sakra? Teďka nám to trošku blbne, ta kamera. Tak. To kde jsem? V šachtě jsem. Tam nemáš chodit. No, tyhle se ne. No. Kde to je? Kudy mám jít, Kubo? Tak, tady jsme ještě nebyli lidi. Tak byli. Není tady něco? Lidi, popravdě teďka nevím vůbec, co mám dělat. Musíš jít za tím žlutým. A nic žlutého nevidím, že tam má. 12 metrů ode mě. Tady. Musíš mít nějak takový jiný tvar, musíš mít to. No. Pojď, Samuel, pojď se mnou. Bro. Extraction is ready. Remember, your success here depends on getting Tam mám kamaráde. Tím zeleným běž. Kde, co zelený? Co tam má? Ne, levou. Tak no, ne. Jo, to je ten barou, zlej, extrémně zlej. A je extrémně open. Já říkám. Kubo, maso. Co? Kubo, co mám teď dělat? No já nevím. Otevři se. Aha, tak tady to je. To kde jsem? Jo, tady to bylo. To jsem s nikým nebojoval. Vlevo, doleva. Ještě doprava. No tady. Na tu zelenou běž. Dělej, útočí po tobě. Kde já jsem slepej. Od zdola. Jo, tady. Dej L1. Ježiši. Pane bože. Jo, už vím. Co? To je R1, ty L1. No tak R1. Míša, pojď, ochutnej brambory s bílou omáčkou. Ježiši. Ježiši. Ochutnej, prosím, to jsou jako těstoviny. Fakt ti to bude chutnat. Ochutnej bramboru s bílou omáčkou. Oh yeah. Víš, je to dobrý. Hele, Kuba, podívej. Chceš to ochutnat? Jenom kousek, tak já ti dám Nikam mi menší. nezdrhneš. Hele, takovýhle kousek, ochutnej. Prosím. Hele, ten čert vidí, že to ochutnáváš, aby z tebe byl velký kluk a měl si sílu na to kolo. Je to dobrý. Brambora a bílá omáčka. Můžeš to prosím ochutnat? Já to řeknu tomu čertovi, že jsi fakt hodnej a že si ochutnal máminu bramboru se smetanou. Pojď to ochutnat. Prosím, jenom to ochutnej. Prosím, na. Ha. Můžeš to ochutnat, protože je to dobrý?
A já vím, že ti to bude chutnat. Já to vím. Bude. Na. Míšo, ty to ani... Tak to jenom olízni. Ty to olízni. Ne. Oje. Dobře. Míšo, teď je to bílá omáčka. Co? Kuba, co se to stalo? As letting Vor control her shield. We must figure out how to Pravidla. avoid taking damage while we try and block him. Tak to bylo dost více. Kde je kdo tamhle? Míšo, proč to neochutnám? No? Mami? A Kubo, co znamená ten týpek? Ten ne. Jako pomáhá ti útočit. Cože? Tam jedeš, Já nevím. a tam nemáš nic. Tam jdeš, máš jít dolů. Hele, ty jsi hrál dlouho, teďka hraju já. Dobře, musíš jít dolů. Sem. Tak si pojďte. Ha, ha, ha. Ha. Je to zavřený. Aha. Jo. Pa. Kubo. No, jo. Ty žiješ? To co? Ať jsi měl oběd? To on je stejný jako já. A je. Já to dneska no tak nic. A to dneska. Pojď. Třetí pokus. Yes. Jsi občuraný. To jak jsi to zabil? To je to potichý? No. A jak je potichu? Já mám teďka a myslím, že čtvereček je čtvereček. Co? Kubo jíst. Tak pojď to mi. Vem si židli. To nejde Vem si židli. Jedno číslo si máš vyndat. To je dneska. Prvního. Ukaž, ty už jsi otevřel jiný okýnka. Ty už jsi otevřel zítra 2. Dneska si máš otevřít 1. Tu už jsi spapal. Takže zítra 2, to už si taky spapal. Ale dneska asi dostaneš nový kalendář. Jak to? Třeba od Mikuláše. A od čerta dostaneš jiný. Jo? Já už ne. No, běž jíst. Tohle je konec videáčku.